Můžeme dovolit. Ale si to řekl, se s kýmě velmi představným příjevek. Musí nám jedno slovo, ne? Jo? Jedno slovo a o čem, když budeme ty Vánoce o Vánoci? Ne, na výběr. No, na výběr, máte na výběr. Vánoční kaprovy. Vánoční kaprovy. A u koho pak asi ten vánoční kapr bude? Práta. Nevím, jak se to pán jmenuje. Ono, ale že naplně příběh. No, pojď. 24. prosince přišel Ríša domů. Zcela ožraný. Když uviděl v vaně prázdno. Pomyslel si. Ty. Vole. Lumpe. Kde pak si? Ješku. Vzal. Kladívko. A udeřil. Přítelkyně. Okolí. Konradic. Potom se rozhodl hodit všechno za hlavu. Pytře. Za hlava. Místní. Hostinec. Objednám si kapra. Všem poručil, aby mlčeli, protože bude velká oslava. Udělal dlátkem trik, vytáhl kapra, zapnul si televizi a začal zpívat. Já jsem